Tak já vás tady všechny vítám, to je dobře, já jsem si myslel, že dneska nikdo nepřijde, že tady budu sám. Počkej, Pepo, tak já bych určitě přišla. A nebo že to povyprázím, Pavle, a už je to repríza, já už jsem o tom tady blíž mluvil dvakrát, ale to vůbec nevadí, protože jste si přišli spolky zopakovat, a nebo třeba chcete slyšet něco nového, tak nevím, jak vaše očekávání naplním, pravda, ale budu se snažit, co budu moci. Nejdřív bych chtěl promluvit vůbec o smyslu té spolkové činnosti. Co bylo smyslem, tím vyšším smyslem, nemyslím záměrem konkrétních spolků, ale tím vyšším smyslem, a kdy se spolky začaly u nás rozvíjet. Ten smysl je, myslím, jednoznačný. Lidé se sdružovali, protože měli potřebu sdílet společné myšlenky. Souvisí to historicky s rozvojem občanské společnosti po revolučním roce 1848. To je důležité říct, že po té velké revoluci, která proběhla Evropou v letech 1848-49 a poté, co do jisté míry došlo k jakési změně politických poměrů nejenom v monarchii u nás, ale vůbec v Evropě, tak ta společnost, ti lidé jakoby se nadechli a uvědomili si sami sebe, což myslím, že je velmi důležité. Myslím, že svědky něčeho podobného jsme byli třeba já jako pamětník. V listopadu roku 1989 svědky něčeho podobného jsem se cítil takového jako historického pnutí v druhé půlce předloňského prosince, když zemřel prezident Václav Havel, tak jsem taky měl pocit, že ta společnost se jaksi nadechla a že nás něco stmelilo, spojilo, že došlo k uzavření jedné etapy k tomu, že začala etapa nová a že je dobré z té starší etapy nebo z jeho života, jeho odkazu si něco vzít. Napřed jsem si myslel, že ta přímá volba prezidenta taky udělá něco podobného, že taky bude takovým nadechnutím, tak do jisté míry to nadechnutí bylo, ale ta očekávání se nesplnila, aspoň pro mě ne. Myslím, že tu společnost spíš ta volba rozdělila. Magda Vašáriva říkala, že to bude dlouho trvat, než se lidi uklidní. Já si přeju, aby to bylo co nejdřív. A všechno si myslím, že je to ale proto, že ten základní výběr těch kandidátů nebyl správný, že měli kandidovat jiní lidé, že měli kandidovat autority, jejichž práci a odkaz známe, pro mě třeba filozof Jan Sokol, bývalý předseda Akademie věd Pačes, no prostě lidé tohoto zrna jaksi, no. Tak věřme tomu, že to příště bude lepší a že nás ta přímá volba nebude rozdělovat, ale že třeba i ty projevy toho národa budou jiné. Uvidíme, to je všechno vlastně na nás. Ale utekl jsem od revolučního roku 1848. Tehdy byla napsána ústava, která sice nevešla v platnost, ale vyměnil si panovník, že Ferdinand V. do Protivy odešel na královský nebo císařský důchod na Pražský hrad a císařem habsburské monarchie ještě stále se stal František Josef I. Mladinký mocnář, mladinký panovník, který se tak trošku v tom potácel, proto taky těch prvních 10 let bezmála měl státního ministra Alexandra Bacha, proto se v 50. letech 19. století mluví o bachovském absolutismu a to byla doba taky pro občanskou společnost v zásadě smutná, protože jakékoliv projevy vlastenectví a spolčování byly potírány. Ale přesto přeze všechno, že ty projevy toho vlastenectví a češství byly potírány, tak ti lidé už získali nějakou formu sebevědomí, bych řekla. To je velmi důležité. Ne to ve finále, čemu se ti lidé věnovali, jestli to byli později hasiči, nebo to byl svaz rolníků, nebo jakákoliv jiná organizace, jakýkoliv jiný spolek divadelní a pěvecký a kdejaký. Ale to, že se nadechli, uvědomili si sami sebe a začali mít pocit, že chtějí sami ze sebe a společně pro někoho i pro sebe něco dělat. To myslím, že je to podstatné. Následující ústavy po tom jaru národu, po tom roce 48-49, tak už zakotvovali právo zakládat, ustavovat spolky, či ten spolkový život už se v podstatě mohl začít rozvíjet a taky velice rychle a dost hekticky začal. Jedním z prvních spolků u nás, ne teda v Líšni, to bych byl příliš domýšlivý, ale jedním z prvních spolků v zemích Koruny České byl pěvecký spolek Hlahol, který způsobil v Praze takové velké pozdvižení tím, že začal veřejně koncertovat a měl několik sekcí toho pěveckého sboru.
a způsobil takové velké národní uvědomění nejenom v městě Praze, ale taky potom po českém venkově. No a samozřejmě z těch Čech ty myšlenky přecházely, protože uvědomě si doznívalo vlastně národní obrození. Přestože historicky bylo ukončeno, tak tady u nás na Moravě doznívalo národní obrození ještě v 80. 90. letech 19. století. Ten proces byl mnohem pozvolnější, než se píše v učebnicích dějepisu, a já jsem velmi rád, že to tak bylo. Tedy v roce 1860 spolek Hlahol. V roce 1862 vznikl tělocvičný spolek, nářadovecký spolek Sokol. To je jeden z těch nejstarších a taky nejdůležitějších spolků, ta dvojice Tyrš a Figner, už jenom tím, že začala se zabývat nejenom praktickou organizací cvičení a cvičenců a zakupováním pozemků, kde by se mohlo cvičit a zháněním peněz, a to všechno to obsahovalo, ale vytvořili také vlastně názvosloví, terminologii pro jednotlivé. Dali tam zbudovat tu hrobku, které se říká Slavina. Dodnes spolek Svatova rozhoduje o tom, kdo bude do Slavina pohřben a kdo ne. Ještě tam pár volných míst, tak máme šanci všichni, se tam ještě vejdeme. Takže Svatovor. Mimochodem 1862 je to rok, kdy bylo v Praze otevřeno Prozatímní divadlo, ten předchůdce Národního divadla, té Zlaté kapličky. Že? Takže i to byla veliká slavnost, že na té parcele, kde dneska stojí Národní divadlo, tak zadní trakt dnešního Národního divadla byl vlastně vchodem do divadla Prozatímního. Tam, kde je dneska jeviště divadla Národního, tak bylo hlediště divadla Prozatímního. Ty dvě budovy jakoby v tom dnešním jevišti splynuly. Bedřich Smetana byl jedním z nejaktivnějších tady v těch uměleckých českých vlasteneckých snahách. V roce 1863 vznikla umělecká beseda, měla několik oborů nebo odborů, oni říkali takových poboček, sekcí třeba, že literární sekci vedl český básník Vítězslav Hájek, hudební sekci a pěveckou sekci právě Bedřich Smetana, výtvarný odbor vedl Josef Mánes, to byla ta nejslavnější jména 19. století. No a vlastně tím ten vliv a význam spolků dosáhla až na Moravu a tam i ta Morava se v tomto začala probouzet. Pro mě je velmi potěšitelné, že první oficiální doložený spolek Líšeňský spadá hned do těch prvních let těsně po revolučním roce 1848, protože ten první spolek u nás v Líšni, to byl spolek svatého Cyrila a Metoděje, a byl ustavený, považte, už v roce 1851. Takže skutečně ti Líšňáci v tomto byli, jak bych řekl, velmi progresivní. Byli takový, někdo říká, že jsme draví, tak i to možná v tom hrálo roli, že jsme tak jako obcházeli nejenom Brno, ale celou Moravu, tak byli sebevědomí, nebáli se ani mluvit, ani něco vyřizovat a skoro ani čertané. Takže už v roce 1851 založili spolek svatého Cyrila a Metoděje a byl to spolek, který byl velmi potřebný, jeho smyslem byla činnost podpůrná a oficiálně byl vnímán jako spolek pohřební. Tak ono to zní trošku morbidně, spolek pohřební, ale bylo to velmi důležité, protože uvědomte si, že ta sociální jistoty nebyly žádné, samozřejmě nějaká penze, důchod, starobní v dnešním slova smyslu v podstatě mezi obyčejnými lidmi neexistoval, že
ten, kdo byl pod penzí, tak to byli úředníci, v lepším případě to byl potom ve stáří třeba řídící učitel, prostě pan pošmistr byl pod penzí, že to byli jedinci z té obce. Ten zbytek vlastně neměl na stáří žádný příjem a proto ti lidé se toho stáří i jaksi přirozeně obávali, zejména neměli-li děti, nebo nevycházeli s dětmi, nebo neměli-li majetek, že proto taky byly dřív uzavírány ty svatební smlouvy, že když se chtěl jsem říct, mladí lidé do sebe zamilovali, to je blbost, ta láska moc nehrála roli v tom, že dřív, když rodiče domluvili sňatek pro svého syna nebo pro svou dceru, navzájem se zhodli na výši věna nebo teda nějakého toho majetku, který těm mladým lidem dají, tak ti mladí lidé uzavírali smlouvu a uzavírali i předsvědky a často to bylo před kmotry, třeba vyřmovacími nebo chřtícími kmotry. A v té svatební smlouvě ti budoucí manželé nebo novomanželé se zavazovali k tomu, že těm svým rodičům, ať z té či z oné strany, za to, že jim přepustí to hospodářství, ten dům, nebo volnosti třeba prostě, takže se o ně budou starat, že oni budou pečovat a v těch svatebních smlouvách to bylo velice pečlivě ošetřeno. Pana Bočka mám opis takové jedné svatební smlouvy. Když jsem si to četl, tak jsem se napřed tak jako hloupě chechtal, musím říct, hloupě jsem se smál, že říkám, no oni tady píšou, že týdně dostanou 2 litry mléka a 1/4 kila másla a tucet vajec. Ne, bojí, paní Jozefe, Od pana Bočka jsem dostal od jeho předku svatému slovo, ne, vaši. To asi nešikovně řekl, tak promiňte. A tak se mi to zdalo dost takové směšné, říkal jsem si, proč? No ale ono to mělo praktický význam, že pokud ti lidé třeba později spolu přestali vycházet, no tak ti staří lidé by se ocitli na tom výměnku, by se ocitli vlastně bez jakýchkoliv prostředků. A toto jim garantovalo, že budou mít nějaké důstojné stáří, že ty smlouvy byly porušovány, že to ti mladí neplnili, že víte, i ta starší generace taky mnohdy měla máslo na hlavě a v těch vztazích dělala paseku a že ty vztahy nebyly dobré, dneska si stěžujeme, dřív to nebylo lepší, lidi jsou pořád stejní, doba se mění. To myslím, že si nebudeme idealizovat, tak to je taky pravda. Čili spolek svatého Cyrila a Metoděje měl tady tu podpůrnou oblast a potom to byl ten spolek pohřební, protože prostě ti lidé měli málo peněz, kdo do něho přispíval nějakou částkou, nějakou takovou tou pojistnou jistinou, tak měl zaručeno, že až zemře, takže ti jeho příbuzní, ti pozůstalí bychom dneska řekli, takže jednak ten spolek zajistí organizaci toho pohřbu, že se postará o ten pohřeb podle přání zesnulého. To myslím, že bylo velmi důležité a naši předkové tomu na to kladli velký důraz, velkou důležitost tady na toto, na ty poslední věci člověka. Vůbec to není jak dneska, že jsem dneska se dočetl na internetu, že třetina lidí u nás v naší republice je spopelněna bez oficiálního rozloučení, jenom teda spopelněna bez obřadu. A stojí to 10 000. Takže taky jsou to výlohy, že? Čili ten pohřeb měl svůj sociální význam. No a samozřejmě ten spolek svatého Cyrila a Metoděje na ten pohřeb i přispěl, popřípadě byli ten zesnulý chudý a ta rodina nebyla movitá, ten pohřeb celý zaplatil. Čili dost to bylo, jak říkám, to byla velmi jako výborná organizace, výborný spolek, který měl svoje velké místo a v různých podobách se vlastně objevoval až do druhé světové války. Různě se jmenoval, měl různý závěr, různou funkci, ale tady ty poslední věci člověka v té spolkové činnosti se objevovaly velmi, velmi jaksi často. Já bych řekl, že já jsem se s něčím takým reliktem tady tohoto setkal naposledy jako dětskovi třeba, kdo jste o 3 dny starší než já, tak si budete pamatovat, že když zemřel nějaký soused z ulice, tak některá ta žena nebo někdo se ujal toho a šel takzvaně vybírat na věnec po té ulici a vybíral peníze. Ten věnec se nekoupil zřejmě, já si myslím, že ta částka prostě sloužila těm pozůstalým na nějakou úhradu spojenou s tím pohřebním obřadem. Tak to mně připadlo jako taková poslední ozvěna takové soudržnosti a toho, že v lidské bolesti mají lidé držet pohromadě, že prostě se jako má tady v těchto okamžicích, že se má pomáhat.
Tak to je ten pohřeb, teda pohřeb spolek svatého Cyrila a Metoděje. Důležitým rokem v té spolkové činnosti byl rok 1867, kdy byl uzákoněný dualismus nebo rakousko-uherské vyrovnání, kdy se tedy monarchie rozdělila na předlitavsko a zalitavsko, oficiálně na Rakousko, pomlčka Uhersko, a kdy součástí té nové ústavy byl také spolkový a zhromažďovací zákon. Poprvé vlastně oficiálně zákonem bylo povoleno se zhromažďovat, bylo povoleno ty spolky jaksi zakládat na jakési vyšší úrovni, bychom dneska řekli. Nicméně i tehda platilo to, že ty spolky a jejich činnost byla podřízena místním policejním ředitelstvím nebo takovým těm hejtmanům, no prostě té správě státní, bychom řekli. Takže ten stát si vymínil, ano, spolky si zakládejte, združujte se, pracujte, zhromažujte finance, stavte domy spolkové všelijakého typu, ale my na vás budeme dohlížet. Z jedné strany to bylo dobře, protože ty spolky disponovaly určitým množstvím financí, z druhé strany byly teda vystaveny nějakému státnímu dohledu, řekněme. Je zajímavé číslo, že v roce 1900, to znamená zhruba po 50 letech, kdy ty spolky mohly se zakladat, mohly existovat, tak v zemích Koruny České bylo evidováno 60 000 spolků. Jo, což teda pro mě je veliké číslo, protože ta naše zemička zase není tak velká, je vidět, že ta spolková činnost od začátku vlastně byla veliká, že ti lidé nadšeně tady na tom pracovali. Vypsal jsem si spolky, které všechny existovaly nejenom v monarchii, ale i u nás. Tedy byly to spolky turistické a tělocvičné, spolky zájmové, charitativní, hasičské, spolky vojenských vysloužilců, spolky náboženské, nacionální, dělnické, pěvecké, vzdělávací, společenské, divadelní, baráčnické, muzejní, sběratelské, okrašlovací a samozřejmě mnohé další takové odnože, podskupiny a tak dále, to bychom mohli pokračovat do nekonečna. Nicméně důležité je to, že ti lidé měli chuť se sdružovat, že měli chuť sdílet společné zájmy, společné myšlenky a ty myšlenky propagovat. To je vlastně ta samotná příčina té spolkové činnosti. Musím taky říct, že pro naše předky členství a činnost v nějakém ze spolku byla téměř, já bych dneska se nebál to pojímat, občanskou povinností. Prostě to bylo normální. Soused byl hasič, tady tihleti sousedi byli v rolnickém spolku, tady ti byli ve spolku nějakém náboženském, třeba v apoštolátu modlitby nebo společenství živého růžence, které mimochodem existuje dodnes, že? Čili bylo to naprosto běžné a u těch lidí byla, nebo myslím, že z nich byla cítit hrdost na to, že jsou příslušníky nějakého vyššího společenství a mnohé rodiny to měli dáno i generačně, zakotveno, my jsme, a teď jo, třeba hasiči, nebo já nevím kdo, nebo nějaké té katolické politické jednotě a podobně. Takže to členství v tom spolku přecházelo z generace na generaci a myslím, že to bylo právě to obohacující. I to vědomí, že mám blízké lidi, nejsou to moji příbuzní, nejsou to moji kmotři, ale je to okruh blízkých lidí, se kterými sdílím myšlenku, a samozřejmě tam byla důležitá ta pomoc, své pomoc v jakémkoliv lidském, občanském smyslu. Ty spolky měly nejrůznější formy projevu, ať už to byly uniformy, které jaksi jednotily oděv při slavnostních příležitostech, orelské, sokolské, já nevím, jaké některé kučískou spolky, měli takové slavnostní kokardy, kterými se vyjadřovala příslušnost, vnějšková příslušnost k tomu spolku, že nejrůznější odznaky. Ty spolky, já bych řekl, že trošku se staly nástupci a dědici středověkých cechů, takže když se konaly jakékoliv slavnosti, když se konaly slavnosti náboženské, slavnosti politické, tak ty spolky chodily v průvodech a nosily ty prapory, ty zástavy spolkové, že byly na to velmi hrdí. Mnohé ty prapory existují dodnes a jsou skutečně třeba mnoho a mnoho desítek let staré. Oni jsou na ně hrdí, protože to je, já nevím, tam sokolský prapor z roku 1880 a ty sokolové ho dodnes vlastní, že? Takže hasiči měli svoje uniformy a tak dále, či ty projevy byly velmi různé. Potíže měli samozřejmě jako vždycky, jako i dnes, spolky se získáváním peněz, se získáváním financí.
To bylo velké úskalí pro každý ten spolek. A ty počátky byly velmi těžké, záleželo vždycky pouze na aktivitě těch jednotlivců, nebo toho výboru, nebo toho členstva, jakým způsobem ten spolek bude buď žít, přežívat, někdy živořit a někdy se jim ekonomicky dařilo třeba poměrně dobře. Vždycky to bylo z práce, snahy těch samotných lidí, protože myslím, že dřív ti naši předkové nebyli, no prostě víc sdíleli svou práci, aby to řekl tak lidově, nebylo jim líno jít někomu pomoct. Tento dům vznikl ve 20. letech minulého století, dokončený byl v roce 1928, bylo to prostě z práce lidí, našich předků, kteří ve svém čase volném ten dům postavili. O to smutnější to bylo, když před x lety někdo začal říkat, že to zboří, protože prostě to ani není, je to ruina, že jo. Tak naštěstí tak nedopadlo, můžeme tady dneska být. A je to takový živoucí důkaz, jak ty spolky byly aktivní, že se ani takové práce nelepí, takového velkého projektu z dnešního pohledu. Původně se sdružovali v hostincích. Hospoda byla vždycky přirozeným zhromaždištěm lidí, takže si pronajali nějakou místnost, dneska bychom řekli salonek, nálevnu, nůvíček, no to je jedno, prostě kořálnu nějakou, že jo, a tam se ti členové těch spolků zhromažďovali, časem získávali do pronájmu nějakou svou spolkovou místnost, kde měli, oni tomu říkali spolková almara, prostě skříň, kam ukládali dokumenty, přihlášky o členství, smlouvy, samozřejmě hotovost, pokud nebyla ve spořitelně a podobně. Takže popřípadě třeba nějaký inventář, který měli, já nevím, třeba nějaké ty uniformy a podobné věci. No a podle toho, jak se komu dařilo a kolik měli členů a jak byli šikovní, tak potom stavěli svoje vlastní domy. Tak proto ta tělocvičná jednota La Salle postavila tento dům, který později si jaksi ideově přivlastnila, snad to tak můžu říct, teď se na mě nikdo nezlobí, jsem o tom přesvědčený, komunistická strana. Já jako děcko jsem byl přesvědčený, to postavili komunisté, ten dělnický dům. Postavila to tělocvičná dělnická jednota La Salle, proto se tomu domu začalo říkat dělnický dům. A teprve později v souvislosti s těmi politickými peripetiemi nakonec to vykrystalizovalo v ta tvrzení, tak jak to různě prezentovali třeba mě. Sokolové si postavili svůj velký dům taky na etapy, že orlové si postavili orlovnu. Uznejte, že na dobu po první světové válce to skutečně byly velké projekty, že v době po sametové revoluci vlastně jednak ty spolky samotné, ale ani ta občanská společnost nebyla schopna ty objekty udržet, opravit, postarat se o ně. Jo, proto mnohé z nich přešly potom třeba do jiných rukou a vzali třeba smutný osud nebo úplně jiný účel, získali ty objekty. Takže já se skláním s velkou úctou a pokorou před těmi našimi předky, co všechno dokázali při tom poměrně těžkém životním stylu, který vedli, nedělám si žádné iluze, spíš jsem si to léta romantizoval, idealizoval, že ti naši předkové chodili v těch krojích a zpívali klidové písně a měli se moc pěkně, ale já myslím, že ta realita byla velmi obtížná, velmi těžká. A naši Máčkové, ten barák, ten dělňák, ten byl postavený v roce 1907 a postavila ho ta jednota DT, je dělnická tělovýchovná jednota. To byl první dělnický dům v Líšni a taky měl poměrně svízelný, komplikovaný osud. Jo, tady taky ho prošu strojí, že pak se postavil tady ten. Tak, no. To samozřejmě taky, že jo, lidi jsou pořád stejní a jak někdo spravuje peníze, tak se stane, že prostě ty peníze spravuje špatně nebo ve svůj prospěch, nebo neopatrnou třeba činnosti obchodní, finanční, o tu jistinu finanční přišli. O to bohužel to tak taky bylo a v tomto možná, že lze spatřovat i jisté souvislosti s dobou nedávno minulou, když to řeknu hezky. Tak, abychom se dostali k těm líšeňským, v roce 1860 byl založený čtenářský a zábavní klub, nebo čtenářsko-zábavní klub, což bylo velmi důležité, protože v podstatě kněží byli ne jedni z prvních, ale úplně první, kteří pochopili, že má-li se lidem žít lépe, že je potřeba je vzdělávat. A
pochopili ten princip, který hlásal kdysi Komenský a který hlásají všichni pedagogové světa, považují se to za svou definici a za svou myšlenku, že vzdělávat se má nenásilnou formou a od nejranějšího dětství. Takže ten čtenářsko-zábavní klub vznikl už v tom roce 1860, byla při něm zřízena knihovna, že pochopitelně kupovat knihy bylo nákladné. Uvědomte si, že ještě v roce 1935 je slavná historka, jmenovat nebudu naše spoluobčany, protože by se tam mohlo někoho citlivě dotknout, ale jedna matka tady v Líšni svým dvěma dcerám řekla: fotit byste se chceli, kartka stojí korunu, až se na to vyděláte. No, čili uvědomte si, když jim bylo líto koruna za fotografii, to proto ti staří lidi, oni neměli moc fotek, jednu, dvě, jednu ze svatby, pak z pohřbu většinou, nebo jo, prostě těch fotek bylo poměrně málo, bylo to drahé. Takže když nechtěli nechat svoje děti fotit, tak jaká asi byla vůle kupovat knihy dětem, noviny, časopisy, jo? To je trošku jak z FL věka, jo? Když ten tatínek mu zakazoval, aby si mladý FL věk kupoval nebo nechal posílat z Prahy noviny, tak, jo, tak to tak prostě bylo, ti obyčejní to považovali za marnost, za vyhozené peníze, noviny, nakonec se do toho něco zabalí a bude, že jo? No, tak to, na to si ty noviny nepotřebujeme. Takže ta knihovna měla veliký význam, v podstatě ta kněžská vrstva začala velmi záhy podporovat to, aby děti jedna, která by se dodržovala ta povinná školní docházka, kterou Marie Terezie vyhlásila zákonem, ale která se prostě nedodržovala, protože byly sezónní zemědělské práce, tak škola byla většinou prázdná, protože prostě rodiče poslali svoje děti raději na pole, neboť úroda a dobytek byl důležitý. Ta škola, až na pan nesní, tak pak tam můžete s pánem Bohem chodit, že jste to, abyste doma zlobili. A pán řídící se zlobit nebude, protože taky je na poli, že no, to je jasné. Pán řídící učitel Eduard Elbl pocházel z rolnické zemědělské rodiny, takže on to velmi chápal, tady toto, a to už jsme na konci 19. století. Že. Další spolek byl potravník, který tady existoval. V roce 1872 byl založený spolek, který byl nesmírně potřebný, spolek vojenských vysloužilců, bylo po prusko-rakouské válce. Těch mužů, kteří v té válce jednak zahynuli a zůstali po nich vdovy a sirotci, ale jednak, kteří byli zmrzačeni, tak bylo poměrně hodně, čili ty obce kolem Líšně se i tady v těchto záležitostech združovaly a tak mnohé ty spolky těch válečných veteránů a těch vysloužilců a lidí, kteří byli postiženi tou válkou existenčně a fyzicky, tak se spojovali. No a ten spolek samozřejmě sloužil, získával peníze a ty peníze potom nějakým způsobem přerozděloval tím nejpotřebnějším, takže vojenských vysloužilců. Hasičský sbor, který nejenom tak byl potřeba, že hořelo, když měla smutné zkušenosti z požáry, tady hořelo mnohokrát, ne, že by byli lidi neopatrní, což samozřejmě taky byli, ale ta Líšeň měla odjakživa nevýhodu v tom, že to byla hustá zástavba, že tady byla řadová zástavba vlastně téměř vždycky. A i když třeba byla nějaká mezírka mezi domino, tak když foukl vítr, ten požár se velice snadno šířil, že? A měli smutnou zkušenost z toho roku 1794, kdy tady řádil ten veliký požár, který zničil v podstatě celé náměstí, který zničil velmi podstatně kostel a přeskočil až přes ulici Pohankou až na zámek Líšenský. Takže oni se ohně velmi báli, proto ten hasičský spolek byl pro ty naše předky jeden z nejdůležitějších. Pavla Dobrovská tady vyzdobila ten prostor různými památkami na Líšenské hasiče a já jsem je zrovna dneska z toho svého povídání, jak si vyřadil, říkal jsem si, hasiče necháme na někdy jindy, že to je takový velký spolek a hodně se o něm mluví, tak o hasičích třeba někdy, nebo někdy jindy, nebo aspoň zlomkovitě, útržkovitě. Ale hasiči byli tak aktivní, že velice rychle založili i svoji záložnu. Špórovat peníze, jak se tady říkalo, bylo velmi podstatné. Lidi byli hospodární a Líšňáci si byli vědomi toho, jak těžce se peníze vydělávají, jak snadno se peníze rozkutávají, jak snadno se utrácí. A tak velice záhy si uvědomili, že je dobré ty peníze nemít doma, protože tím se teda vyhnuli případným nějakým zlodějům a pobertům. A když ti záložní začali nabízet nějaký úrok, který připisovali za ty vklady ročně, tak ti lidé byli tak spořivě, si řekli, ano, sice malá částka ročně, ale než bych ji vydělal, pro mě je příjemnější, když mě ji tam každý rok připíšou. Takže byla hasičská záložna, ale taky hasičská vzájemná pojišťovna existovala tady v Líšni. Čili
ten hasičský spolek byl i tady v tomto velmi, velmi takový aktivní a činný a vždycky záleželo na těch konkrétních členech. Co všechno ti členové budou schopni pro ty svoje soukmenovce, pro ty, kteří s nimi sdílí tu společnou spolkovou myšlenku, udělat. Existovala tady bratrstva církevní, což byly vlastně církevní spolky, nějakým způsobem se vztahující teda k farnímu kostelu. Byl to jednak spolek apoštola modlitby, potom to bylo vlastně velmi takové aktivní společenství živého růžence, které přes ty všechny peripetie těch dob nepřejících tak vydrželo dodnes. A dodnes myslím, že neřeknu nepravdu, když připomenu, že dodnes členové živého růžence, nevím jestli s jakou frekvencí, ale určitě ročně, mezi sebou vybírají nějakou finanční částku, kterou potom věnují na určité charitativní účely nebo věnují farnosti. Prostě dodnes tady toto, myslím, že to je spontánní záležitost, že to není jako něco velmi organizovaného, ale o to je to cennější, že je to spontánní, že lidé chtějí něco ze svého obětovat pro potřebné. Myslím, že to je velmi podstatné. Začaly se organizovat i různá příslušníci různých řemesel a živností. Takže v roce 1888 bylo založeno společenstvo obuvníků, krejčích a příbuzných řemesel Prolíšeň a okolí. O rok později společenstvo řezníků a pekařů, společenstvo obchodníků a hostinských. Prostě si uvědomovali, že to, co ve středověku tom obyvatelstvu a těm řemeslníkům a živnostem zajišťovali cechy, cechovní organizace, že vlastně ochraňovali před konkurencí, stanovovali kvalitu zboží, ceny, tak to všechno, že je dobré. A tím pádem ty spolky, neřekl bych, že kopírovali, ale volně navázali v jakési takové volnější podobě právě na tu cechovní organizaci. Když tam v názvu těch spolků bylo to Prolíšeně okolí, tak to skutečně bylo pro ty obce, které byly téliž nejbliž. Jednak samotné obce, tedy dnešní Ochoz u Brna, Slatina, Velatice, Tvarožná, Mokrá a Horákov, to byla taková ta oblast toho panství, kterou zasahovaly ty spolky líšeňské a ti lidé byli, myslím, ve větším kontaktu, než jsme my dnes, přestože komunikační technologie jsou naprosto dokonalé, tak myslím, že oni dřív měli dost velké vztahy, hodně o sobě věděli, v mnohem se přátelili, v mnohem se sobě taky navzájem posmívali, že moc pěkná historka je taky tady jedné líšeňské spoluobčanky, která se zakoukala do nějakého mládence z Horákova a její sestra jí říkala, z Horákova, tam končí chleba a začíná kamení. Nakonec se vzali teda, ale no i tak se různě šlápili, já myslím, že to bylo pro lidi obvyklé. Čili potom byl založený spolek dělnictva textilního. Tak já jsem si napřed představoval, že spolek dělnictva textilního, že to byli ti dělníci, kteří docházeli do brněnských textilek za prací. Tak jsem si to myslel. Omyl. Není vám to tak? Zjistil jsem, že v Líšni existovalo, a pak jsem si to i uvědomil, že z vyprávění to vlastně znám, tady existovali domácí pletaři, pletařky, kteří tady v Líšni produkovali z vlny, vyráběli doma. Nevím, jestli napřed na jehlicích, zřejmě, tak si to představuju, posléze zakupovali různé typy pletacích strojů. No a protože někteří byli šikovnější, zřídili si živnost, měli i třeba mistrovský statut, tak měli svoje učně a učili tady tomu řemeslu. Tak toto byli, já myslím, že na kosteličku byli smutní, kteří měli nějakou pletací dílnu, tak mi to potvrdíte. Tak to jsem si zrovna uvědomil, že vlastně toto byli lidé, kteří byli patrně nebo určitě byli členy toho spolku nebo společenstva dělnictva textilního. Čili i takovým to, no a samozřejmě to potom prodávali, nebo to poskytovali překupníkům, kteří to potom po venkově nosili, prodávali. Jo, že ta síť tady těch vztahů obchodních byla poměrně rozvinutá. Že jo. Taky si myslím, a podle zpráv paní Šebelové, která před dvěma lety nebo rokem, není to dlouho, zemřela, tak ona mě to aspoň tak vyprávěla, že když ta její maminka s těmi potravinami, nebo teda obchodovala s těmi potravinami potom po té celé Jižní Moravě, a nosila ty potraviny domů, tak aby tam na ten venkov nešlo s prázdnou, tak třeba
v Brně nakoupila šátky nebo nejrůznější zboží, ty svetry třeba, prostě tady ty výrobky, které buď se tady místně produkovaly, nebo je nakoupila v Brně, nosila to na ten venkov, kde naopak o toto zboží byla bída, tam to prodávala, od nich kupovala ty husí, kačeny, vejce, nevím co všechno, s čím vším obchodovala, to zase nosila zpátky. Čili byl to takový oboustranný obchod. Oboustranně vlastně pomáhala. Pomáhala místním výrobcům prodávat jejich zboží. Samozřejmě sama na tom nějaký výdělek měla, to je samozřejmě. A zase do té lišně nosila ty potraviny. No a pochopitelně nejvíc dobrá, že to bylo nejdůležitější. Mnohé rodiny nebo mnozí lidé taky vzpomínali, třeba to taky někdo víte z vlastní zkušenosti, že za rok se jim v komoře otočilo třeba 100 husí a kačen, ale že z toho jako děti neviděli nikdy nic, protože maminka všechno prodala. No, že skutečně husu znali, bylo tak, jak vypadá živou, znali oškubanou, ale stejně neochutnali. Tak to třeba mě jako zarazilo, já jsem si říkal, tak se museli mít dobře. Myslím, že mnohdy opak byl pravdou. Tedy skupina dělnictva textilní. A potom tady byl spolek, kterému se říkalo Svobodná obec. Svobodná obec tu založil farář, jméno velmi takové uctívané, posvátné, tady v Líšně, vždycky, když jdu kolem kněžského hrobu, tak ho tak pozdravím. Páter Metod Hošek, on byl vůbec teda aktivní, já obdivuju toho člověka. Je fakt, že tady strávil celý život, narodil se v Doubravníku, vlastně za krátký čas po kněžském svěcení přišel do Líšně a tady taky zemřel v roce 42, pokud se nemýlím. Takže celý život s těmi farníky strávil, vždycky si vzpomenu na román Karla Václava Raise Západ, kde se řeší tady ten problém, že farář Kalous prožil celý život v té vesnici a byl s těmi lidmi tak spjatý, vlastně víc než rodinnými vazbami, protože všechny generace křtil, všechny generace oddával, všechny generace pohřbíval, prostě skutečně byl jako jejich otec fakticky, že když se z té fary měl stěhovat, tak radši tam umřel, prostě ho trefil, protože prostě nedovedl si představit, že by odešel od těch svých farníků. A já si teda Metodie Hoška taky tak představuji. Myslím, že to byl člověk, který si dokázal prosadit svou, že musela to být osobnost, která byla autoritou, ale tak, jak, co jsem o něm četl a co o něm pamětníci ještě vyprávěli, ty útržky, tak prostě vesměs o něm všichni mluvili s velikou úctou, že to byl člověk laskavý, možná taky někdy byl přísný, když to bylo na místě, tak on založil ten spolek Svobodná obec a byl to spolek pro podporu chudé školní mládeže. Jo, to se mě zdá velmi moudré, prostě podporovat děti z chudých rodin, tak aby mohli studovat. Staral se o ně i v tom duchu, bych řekl, nejenom vzdělání, ale i v těch dneska bychom řekli moderně volnočasových aktivitách. Postavil nebo nechal postavit, sehnal peníze a nechal nařídit se postavit první koupelnu. Oni tomu říkali koupelna, bylo to takové primitivní koupaliště, tak, aby ty děti v létě se vyřádili a dokonce tam byli organizovali nějaký dohled, tak asi slovo plavčík by bylo nadnesené příliš, ale prostě nějaký dohled, aby ty děti se tam patřičně vyřádili a možná taky dali pokoje, já nevím, tak všelijak, ale prostě koupil na Hřičce, byla přízená člověkem, který tu myšlenku s ním sdílel a který mu v tom pomáhal, tak byl pozdější zubař a sběratel lišenských pohádek, doktor František Elpl. To byla taková zřejmě jejich spolek, ten byl student, ten byl zralý muž, že? Ale bylo to takové jejich společné, myslím, dílo. A potom v rámci tohoto spolku Metoděj Hošek založil spolku k upěstování stromků ovocných. Čili školku ovocných stromků, bychom řekli. Ten účel byl vlastně dvojí. Možná to trošku suplovalo školní předmět pozemky. Já si myslím, že i ty děti z té školy tam normálně do té školky ovocných stromků chodili pracovat, jo. Myslím si, že to měl ten pedagogický teda účel. Nemyslím si, že by se jako dnešní děti učili kopat motykou a rýb, protože to každý tenkrát uměl, že to se dnešní děti diví, co, že tomuto se říká rýč a tamto je motyka, že se to nedá zaměnit. Dneska je to trošku jiné, ale no a samozřejmě ty stromky potom prostřednictvím těch dětí distribuoval do těch chudých rodin, aby teda i, nevím, třeba na Podhorní nebo v Mariánském Důli, na těch stráních, které nejsou pravda úplně úrodné, že tak, aby tam nějaké ovocné stromky mohly mít. Tak to byla Svobodná obec. Potom spolek nemocenský a podporovací,
ten byl taky důležitý už z toho důvodu, že vlastně žádné nemocenské pojištění jako dneska nebylo. Že dneska naříkáme, že nám vláda, kde jaká, to je úplně jedno, sebrala nemocenskou první 3 dny trvání nemoci, nebo jak to je, nevím, to prostě je to takové, jako jsem nadával jak špaček tenkrát. Tehda žádné nemocenské pojištění nebylo, to znamená, ať byl úraz, ať byla dlouhodobá choroba, tak prostě ten člověk buď ho z práce vyhodili, nebo mu nic neplatili, v lepším případě ho potom přijali zpátky do toho zaměstnání. Takže tady tento spolek byl velmi důležitý. Potom spolek, po kterém já prahnu a toužím a těším se, že jednou třeba nastane doba, že by se činnost toho spolku mohla obnovit, to byl spolek okrašlovací a zalesňovací. Ten by se mě hrozně líbil tady blížně. Já si myslím, že tady je pole neorané pro činnost tohoto spolku. Tady je tolik krásných míst, nebo dřív krásných míst a dneska takových jako zanedbaných, nebo si jich třeba nevšímáme, nebo kolem jich chodíme tak často, že ani už si nevzpomeneme, že vlastně je to hezké místo, protože to jaksi automaticky máme v těch očích a ani nám to nepřijde. Tak si myslím, že spolek okrašlovací a zalesňovací by byl potřeba, protože činí jakoukoliv obec, to byla velká móda tenkrát teda, ale že činí jakoukoliv obec líbou na pohled, nejenom lidmi, duchem té obce, ale i tou vizáží, tím, jak ta obec je upravená, jak je třeba čistá ta obec. Že dneska radnice najímá firmy, aby tady bylo čisto. Dřív, jak si to bylo takové, nebo dneska, že lidi nezametají sníh, nebo podle zákona se to nemusí, tak já nevím, jestli bych ten sníh na tom chodníku si nechal, nebo když tam teda mám psí exkrement, tak budu čekat, až to někdo uklidí. Tak já nevím, no, dřív ti lidi byli takový asi hrdější na to místo, kde žijí a měli ty předzahrádky, které nám teda kanalizací zrušili, že jo. A já tam vždycky dám ty ibišky, tam vysadím a přijde ten pán s tou sekačkou a všechno to jako zlikviduje. A on tak, že jo, on si toho nevšimne třeba, no. Když byly ty růžičky před těmi domy, bylo to takové malebné nebo malebnější ta obec, ale věřím tomu, že jednou okrašlovací a zalesňovací spolek zase bude obnoven v Líšni a hrozně se na to těším, protože ta činnost si myslím, byť není jakkoliv ani sociálně, ani ekonomicky důležitá, tak je důležitá pro duchovní, psychickou pohodu a krásu toho místa. Živnostenská beseda, úvěrové družstvo, rolnická beseda, národní jednota, spolek své pomoc, to byl potravní spolek. Dalo by se o nich mluvit dlouho, ale já se dívám, že to říkal Miroslav Horniček, že řečník má mít před sebou pořád hodinky, aby viděl, jak dlouho už mluví. No, tak proto to tak trošku ženu. Ten spolek své pomoc byl velmi důležitý, to byl spolek potravní. Pronajal si dům na Budíně, nebo dneska bychom řekli teda na Šimáčkově ulici, na Budíně a posléze ten spolek své pomoc byl transformován do toho družstevního spolku Včela. A kdo patříte k místu trochu jako inventář, tak já chodím kolem Včely dodnes, teda musím říct, byť už se tam dávno potraviny neprodávají a žádné družstvo Včela tam není, ale vedle drogerie paní Vtačníkové je ten oděvy tam prodávají textil, že něco takového, tak šušu se to jmenuje. Já jsem tam byl jednou, když dobu se přiznám, já jsem tam, že jenom jsem se měl podívat ze zvědavosti, jak to tam vypadá. Pravda, nic jsem nekoupil, šušu jsem nepodpořil finančně, ale dodnes chodím kolem Včely. Jo, to prostě je to zažité, stejně jako jiné firmy a živnosti, že kolem Plivovým cukrárně se chodí pořád, že? A kolem Vyšinkovy lékárny se chodí a tak, jak si... A mlékárny, že? A tak to máme jako lidé zažité ty... Kolem Narby, no jistě, Narby, vidíte taky. Máme to zažité a nechceme se toho vzdát, byť ty objekty už dávno neslouží svému účelu, ale mě to je sympatické. Myslím, že člověk může být mile konzervativní, že to vůbec ničemu nevadí. V roce 1890 zase Metoděj Hošek založil spolek, který byl nazván Katolicko-politická jednota. To je takový název, trošku směšuje dvě různé oblasti a Katolicko-politická jednota byla, já bych řekl prvotně, nebo primárně spolkem vzdělávací. Metoděj Hošek prostě uznal, že je potřeba lidi vzdělávat, že je potřeba, aby podnítil touhu po sebevzdělávání lidí a tak v rámci tady té katolicko-politické jednoty pořádali nejrůznější přednášky. Zval, jednak přednášel sám a jednak zval různé lidi, kteří měli co říct těm spoluobčanům z různých oblastí. Já jsem si tady vypsal, jaké přednášky se
konali. Jednak musím říct, že se scházeli v hospodě na radnici, tak ta stará radnice Líšenská, tam kde je zhruba tam, kde je dneska Čáví centrum, v těch místech někde stála ta přízemní budova, že ta Líšenská radnice, jak je na těch fotkách a starých obrázcích, bylo to myslím velmi malebné, zejména já si představuju ty trhy Líšenské, když kolem toho svatého Jana, který stál uprostřed toho náměstí, tam kde je dneska ta Rušná komunikace, tak když tam byly ty krámky a ty pultíky a ty bedínky a byl tam ten trh a nic tam nejezdilo, jsem tam nějaký kočár a byla tam ta radnice a na té radnici byla ta vztyčená ruka, pozor, halt, je trh, to znamená, kdo bude krást, chovat se nepoctivě, kdo někoho ohrozí na životě, na majetku, na zdraví, způsobí komukoliv, jakoukoliv újmu, bude extrémně přísně potrestán. Já myslím, že to je, jo, dneska nám říkají v době veletrhu a výstav hrněnský, tak nám říkají v tramvaji pozor na kapsáře, tak já myslím, že tenkrát to zajišťovala ta vztyčená dřevěná ruka, co byla na té radnici, že na ní byl nějaký ten meč, nebo co to tam bylo, a bylo to pozor, dávejte bacha, protože kdo něco nepoctivého udělá, bude potrestán mnohem přísně než obvykle. Tak v té radnici tam se zhromažďovali, tam byla mimo jiné taky hospoda. Nevím, jak se to tam všechno vešlo do té budovy, ale ta budova byla asi trochu delší. Takže určitě se to tam vešlo, byla tam i hospoda. V té hospodě se scházeli členové té katolicko-politické jednoty a absolvovali tuto přednášku. Ty přednášky byly vždycky v neděli odpoledne, a to třikrát měsíčně, tři neděle do měsíce, odpoledne vždycky po požehnání, někdy třeba po té čtvrté hodině si můžeme představit, byla přednáška, a to takové. To metody Hošek přednášel třeba o aktuální politice. Aktuální politika. Potom cestopisná přednáška o cestě dolů. On sám se účastnil, položil dolů a měl pocit něčeho jako životního zážitku vlastně, protože tak daleko jeho spolu farníci nebyli, tak chtěl jim o tom povyprávět, že takhle se stydolu. Přednášel mnohokrát o dějinách Líšně, o putování do moravských poutních míst, tam se tam lidé nedošli. Nebo vždycky, když byla pout do Mariacele, která byla nepravidelná, tam se nechodilo pravidelně, tak někdo z těch účastníků té pouti o té pouti referoval, vyprávěl, jaké to bylo, jak šli, co všechno zažili, nejenom ten samotný duchovní účel, ale i to samotné putování, které muselo být nutně taky zážitkem, že přejít Alpy, já myslím, že to, kdo z nás to zažil, já určitě ne. Nad učitel Josef Juda vyprávěl, to mě zaujalo, o spustlosti dorůstajících dívek a dozoru rodičovském nad nimi. To se mi moc líbilo, to jsem si říkal, že bych ve škole zkusil přednášet o spustlosti dívek dorůstajících a rodičovském dozoru nad nimi. O dívkách jsem se učil, o chlapcích ničeho nic nepsali. Potom nad učitel ze Slatiny přednášel několikrát o pěstování stromoví ovocného, tak, aby ti lidé byli seznamováni s novými trendy. To jsou všechno, jak je možno o ty stromy pečovat, jaké jsou nové odrůdy a tak dál. Pavel Pavelka, zámecký kaplan, později farář v Líšni, se stal starostou tady tohoto spolku, tady té jednoty. A moc se mě líbí, jak byli nad věcí. Víte, jak my si to duchovenstvo představujeme, že bylo takové zkostnatělé a věnovalo se té pastorační činnosti, už se nebyla to pravda. Pavel Pavelka, oddaný katolický kněz a myslím vzor kněžských a lidských ctností, tak přednášel v tomto spolku, pozor, o nálezech kostry člověka na Jávě, jakožto důkazu platnosti Darwinovy evoluční teorie. To se mi hrozně líbí. To je katolický kněz a on si prostě dá veřejnou přednášku na toto téma. Důkaz Darwinovy evoluční teorie. Dneska by měl Tomáš Halík šílenou radost, protože když to je spojení vědy a víry, že to si nezavazí navzájem, to prostě to tak je a nemá smysl slepě se tomu bránit. Ten Pavel Pavelka, ten ho předběhl teda skoro o 100 roku, že v té činnosti. Myslím, že to je ta docela perlička. Nebo přednášel vůbec, on měl takové vzletná témata, třeba o cestě Krištofa Kolumba do Ameriky a o důsledcích jejich hospodářských, čili jaké plodiny třeba se dovážely z Ameriky a podobně. Zprávce velkostatku Líšenského pan Šmahel
ten přednášel o umělém hnojivu a využití jeho v zahrádkách líšenských. To téma mě fascinuje. O umělých hnojivech na konci 19. století. Já vůbec nevím, jestli nějaká byla, jaká byla, asi byla, když to od něj přednášelo. Já jsem si vždycky myslel, že to je až záležitost teda 20. století a vidíte, je to tak. Potom existovalo Krejcarové společenstvo po podpoře chudých žáků, tak to se opakuje, ta chudá mládež, ta školní dítka. Potom spolek České srdce, který pečoval o chudé a zbídačelé trpící rodiny. Družina českých válečných invalidů, tady byla výrobní družstvo místních invalidů válečných. Tady jsem si vzpomněl na příběh, který taky určitě znáte, nebo mnozí určitě znáte, na pana Muchu, který přišel, byl invalida válečný, přišel o nohu, myslím, v první světové válce a jste měl napřed trafiku nebo něco takového a potom nakonec... Slíbili mu místo na radnici a pak to dostal někdo jiný, tak mu řekli Tomášu, tak si udělej trafiku a on si to udělal tam lese. Tak, ale jsem zřídil ten bife, tam dneska říkáme u Muchovy boudy a původně to skutečně byla bouda, proto se tam říkalo u Muchovy boudy, že? A tak Tomáš Mucha skončil špatně, že nakonec prostě tam zahynul a nějak ten pes, no prostě takový smutný konec to byl. Ale to je jedno, prostě Muchova bouda jako fenomén líšenský existuje dodnes a myslím, že to je krásné výletní místo. Pravda, ta restaurace se mi moc nelíbí, protože paní Muchova Lida už tam není a ty tvarušky už tam neprodává, to pivo tam taky nemají asi takové jak dřív. Ale ten fenomén, to místo zhromažďování, to tam prostě zůstalo, jakýsi genius loci toho místa tam je. A lidé se tam vrací a myslím, že je jim tam dobře a že je tam krásně. Tak to jsou ti váleční invalidé. Stavební družstvo, skupina katolických zemědělců v Líšni, jednota československé obce legionářské v Líšni, spolek chovatelů drobného zvířectva, spolek zahrádkářů a tak dál. Součástí většiny těch spolků bylo taky to, že zakládali vlastní knihovny. Aby tedy to členstvo mělo přístup k informacím, takže spolky podle možnosti zakládaly svoje spolkové knihovny. Kromě těchto spolkových, které teda v naprosté většině, nebo myslím všechny, byly rozebrány, zničeny, no prostě přišly k újmě, tak kromě těchto knihoven spolkových tady v Líšni existovala, nebo ta největší a nejstarší knihovna byla knihovna Zámecká. Pochopitelně dobové prameny mluví o tom, že v druhé polovině 19. století za Egberta Belcrediho to bylo jedno z nejnavštěvovanějších míst, že se tam jezdili studovat právníci a že ta knihovna Belcrediovská byla skutečně naprosto výjimečná. O to smutnější pro mě je fakt, já si vždycky tak jednou za týden nebo za 14 dnů podle toho, jak můžu, tak si udělám takovou obchůzku po brněnských antikvariátech a když jsem někde jinde, v jiném městě, tak nezapomenu navštívit místní antikvariáty. O to smutnější pro mě je fakt, že ty knihy s razítkem knihovny Belcrediovské tak různě pokupuju po těch antikvariátech, že se tam buď povalují, anebo jsou to vzácné staré tisky, na kterých dneska vydělávají antikváři, které prostě z té Belcrediovské knihovny potom únoru 48 byli snad vyhazováni z oken, to by asi rodáci mohli vyprávět. To je taková smutná kapitola. Nicméně kromě té Zámecké knihovny tady byla i knihovna obecní, nebo taková ta kterou spravovala obec. V roce 1889 byla založena, čítala na 500 svazků a měla téměř 500 čtenářů, zapsaných čtenářů. Takže oni platili nějaký symbolický poplatek, skutečně to bylo řád haléřů, ten poplatek za to roční půjčování knih. A byla ta knihovna obležená, výpůjční lhuta byla týden nejvýše, 14 dnů, nejvýše dvě neděle teda. Prostě pan knihovník říkal, že za dvě neděle to musí zvládnout přečtení. Možná dobře, že hodně pracovali. Půjčovalo se dvakrát v týdnu, v neděli od 9 do 10. To mě zaujalo, že to je taková doba divná, to lidi chodili hodně do kostela, ale tak prostě bylo to tak. A potom, anebo třeba, a potom ve čtvrtek mezi 15. a 16. hodinou, takže pouze dvě hodiny, jednu hodinu ve čtvrtek, jednu hodinu v neděli, a taky to stačilo konec konců, že 514 se vystřídalo. Ta knihovna obecní
existovala v různých vlnách, v různých fázích a nakonec v roce 1945 zbytky té obecní knihovny převzala městská knihovna v Brně, dnešní Mahenova knihovna. Instituce to velmi kulturní a jistě záslužná. No a vlastně pro nás, pro Vyšek, taky trochu smutná, protože tady byly pobočky dvě a už tady pobočka je jenom jedna. A tak budeme doufat, že to aspoň tak vydrží. Jednota legionářů, ta je velmi důležitá. Jednota legionářů byla založena v Líšni v roce 1920, to znamená bezprostředně v té době, kdy se legionáři vraceli z ruské fronty, že kdy teda tou oklikou šílenou po té hrozné válce světové se vraceli domů mnozí z nich. Nebyl to spolek jenom pro Líšeň, ale taky pro Podolí, Horákov, Mokrov a tak dále, jak jsme už to všechno řekli. Byli členem Československé obce legionářské a v těch prvních letech po první světové válce byli nesmírně společensky aktivní. Uspořádali hned při svém vzniku, tady v Líšni uspořádali rozsáhlý, dneska bychom řekli, projekt. Jmenovalo se to Výstavka odboje a dali dohromady prostě věci, uniformy, to, co bylo jejich denním společníkem na těch různých frontách a vystavili to v radnici a bylo to, ta výstavka byla velmi teda hojně navštěvována, velmi ctěná a samozřejmě pro ně to byla určitá prestiž. To byli muži, kteří nasazovali svoje životy za to, abychom nejenom my dnes, ale i naši předkové mohli žít ve svobodné zemi. Že? Tak to bylo velmi důležité. Dojemně na mě působil ten stařičký pan generál v jedné té prezidentské debatě, když se ptal pana Schwarzenberga, už nevím, na co to není důležité, a ten tak jako úplně hezky mu odpověděl, i to byl člověk, který sice nebyl legionářem, ale bojoval v druhé světové válce i za tu naši svobodu dneska. Potom v roce 1921 obec legionářská uspořádala sbírku ve prospěch hladovících v Rusku. Ta sbírka u hospodárních líšňáků vynesla 4 000 korun v roce 1921, což je, myslím, docela slušná částka na to, že to bylo 3 roky po vzniku republiky a že se země vzpamatovávala ze světového konfliktu. A skutečně ta částka byla odeslána těm hladovícím v Rusku, protože my dneska historicky víme, že v roce, myslím, 1922 v sovětském Rusku zemřelo 5 milionů dětí hladem. Děti, dospělé nepočítali, jenom děti počítali, a to ještě kdo ví, jak to. Čili ten hladomor v Rusku byl skutečně, nebo teda v sovětském Rusku, později v Sovětském svazu, byl teda skutečně tragický, nebo to byly fatální ty důsledky, a tak mě je sympatické, že naši předkové obětovali 4 000 a jestli se k těm dětem dostali, já nevím, věřím tomu, že snad ano. V roce 1924 uspořádala obec legionářská nebo jednota legionářů oslavu svých narozenin Bedřicha Smetany a výtěžek tady z této akce, z toho koncertu na počest svých narozenin Bedřicha Smetany byl věnován na postavení české školy ve Francii. No, tak jo, prostě pro mě to jsou teda úžasné věci. Dneska bychom žádali Evropskou unii a já nevím, koho ještě, ať lidi byli schopni takových věcí, nad kterými aspoň nezůstává rozum stát. V roce 1928 oslavili narození Tomáše Garrigua Masaryka prodejem brožur Náš první prezident a výtěžek 1100 korun věnovali na stavbu Líšeňské měšťanky. Taky dobrý. 1937 zborovské oslavy, odholení pamětní desky čtyřem legionářům, výtěžek 2000 korun věnován na pomník Tomáše Garrigua Masaryka v Líšni, v pozdější teda ulici Holosově. V roce 1937 25 bratří líšeňských legionářů účastnilo se pohřbu prezidenta osvoboditele Tomáše Garrigua Masaryka v uniformách. Tak jednota legionářů, myslím, že po ní nemůžeme chtít víc, o to tragičtější bylo to, jak po druhé světové válce byla ta všeobecná snaha na všechny legionáře světa zapomenout. Že? O spolcích sociálních jsme mluvili, spolky peněžní. Ty byly velmi důležité, už jsem o nich trochu mluvil. Tady v Líšni se velice, velice záhy uchytili ty myšlenky Friedricha Wilhelma Raiffeisena, který naše babička vždycky mi říká, u mě to máš jak v Raiffeisence, jako teda ve smyslu schované, pečlivě si to bude pamatovat, teprve později jsem pochopil, co je tím skutečně myšleno, že Raiffeisen byl muž, který propagoval
Jednak ukládání peněz na úrok, organizované hospodárné ukládání, družstvo hospodařilo s penězi, investovalo je nejlépe tak, aby z toho ten výtěžek finanční nějaký byl, že? A současně nebo ruku v ruce Raiffeisenky poskytovali úvěry, půjčky, zase na výhodný úrok, takže pro ty líšňáky to bylo velmi, bych řekl, strategické, protože jednak mohli spořit a jednak si mohli půjčovat. Těch přispěvatelů nebo klientů tady toho spořitelního a záloženského spolku, jak se oficiálně teda ten spolek jmenoval, tak bylo několik set v Líšni. Přesně vyčísleno to není, ale bylo to zřejmě velmi masové a lidi ukládali i malé částky, protože pro ně i ten malý zisk, i to malé procento pro ně bylo důležité. Takovou snad prý důležitou osobou byl učitel Jindřich Šťastný, který podporoval tady to peněžnictví. Sídlo ten spolek měl v Orlovně a v roce 1925 ten spolek měl 80 členů. Nikoliv těch, kdo spořili, těch bylo mnohem víc, jak říkám, několik set, ale spolku, nebo členů toho spolku bylo 80. Jindřich Šťastný se velmi pochválil, protože napsal v jakési zprávě, že ze 100 líšňáků, kteří si půjčili od toho spolku peníze v různých částek, tak 100 líšňáků ten dluh splácí řádně a mnozí již splatili. Takže chválím ty naše předky, protože prostě měli disciplinu, když si půjčili, tak to potom v pořádku ty peníze vraceli. Čili taková docela pochvala nebo poklona to byla těm našim předkům. Tento spolek taky poskytl půjčku na stavbu Masarykových měšťanských škol v polovině 30. let. Půjčil, prosím pěkně, 1 000 000 korun na stavbu Masarykových měšťanských škol. Jo, čili i teda ten spolek nepůsobil blahodárně na soukromí těch střadatelů a těch, co si půjčovali, ale i na ty obecní bychom řekli, projekty nebo akce, že škola v ulici Holcově i před tou přístavbou, myslím, byla krásná a byla moderní a plnila ten účel naprosto bezvýhradně. Já myslím, že to je jedna z velmi pěkných nebo krásných škol, trochu musím říct. Významnou osobností tady toho spořitelního spolku byl taky pozdější starosta Josef Nečas, který působil jako jednatel a pokladník a který nakonec ten spolek přetransformoval v hospodářský a konzumní spolek v Líšni, společnost s ručením omezeným, a ta filiálka, bych řekl, se starala o potřeby zemědělského hospodářství a zháněla topivo, krmivo, stelivo, semena, pohonné látky, stavební hmoty, prostě už tu jako druhotná činnost tady při tom peněžním spolku. No, je 8:10, to je moc hodin. Tak, víte co, že bychom obec Sokolskou a obec Orelskou vynechali a třeba se setkali někdy příště nad obcí Sokolskou a Orelskou, protože mi se to nechce úplně zkracovat, neboť oni si to nezaslouží. To jsou vlastně ty největší spolky, které tady v Líšni existovaly, a myslím, že pokud budete chtít, tak můžeme někdy pokračovat, když ne, tak si to převyprávím doma klidně. Ale dneska bych to vynechal, protože bychom se s nimi zdrželi a byli bychom tady do pozdních hodin, a to vás určitě nebudu dneska tady tak zlobit, to si nezasloužíte. Chtěl bych připomenout tu dělnickou tělovýchovnou jednotu, která tady v Líšni byla velmi aktivní. Byla založena v roce 1896 a měla 50 dělníků, kteří cvičili, jednak to byli cvičenci, pořádali veřejná cvičení, a jednak v těch dobových materiálech se píše, že působili proti alkoholu, karbanu, bitkám hospodským a jiným nešvarům společenským. Tak to se mi moc líbí, tak tato formulace je moc pěkná. Že tedy nejenom propagovali tělovýchovu, ale že měli i tady tento takový vyšší záměr. No a měli také odbor vzdělávací a kulturní, no a odbor dramatický. Od roku 1907 hrávali v tom dělnickém domě, v tom prvním, na Příhonech, nebo dneska
dneska v ulici Šimáčkově, tam, kde za mého dětství paní Fialová měla ten nehvábný obchod s potravinami. Tak. Tak to měli ti švábenští, ne? Potom tam měli tu sklad smaltovaného nádobí, myslím, nebo výrobu taky, no, čili a divadlo Líšeň tam pořádalo několik svých festivalů. Divadla Líšeň, Pavla tady není, tady by mohla mít tu Tělocvičná jednota La Saleta je velmi důležitá, také založena v roce 1896, propagovala dělnický tělocvik, také měla svůj divadelní odbor, pořádala veřejná cvičení, přednášky, to je všechno stejné. Nám to a důležité je to, že v roce 1928 dokončila tady tento stánek, ve kterém teď jsme, ten dělnický dům v ulici Klajdovské. Před, nevím, 15 lety jsem zjistil, proč se Klajdovské říká Klajdovská, ale to vy určitě víte. Nevíte? No, ono to s tím souvisí. Totiž, když byl založený hostinec, dnešní teda velká Klajdovka, tak nevěděl, jak mu budou říkat. A tak ten majitel říkal, no nic, kdo přijde první, podle toho to pomenuje. A první přišel občan Líšenský, který se jmenoval Klajda. Takže od té doby je velká Klajdovka, cesta vedoucí k těm místům, teda je Klajdovská. A dokonce ve sbírce národních písní moravských od Františka Sušila je píseň z Líšně a tam má text Trajda, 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 narodil se Klajda. Takže ten občan Líšenský vstoupil i do lidové ústní slovesnosti a zpívala se o něm písnička, jinak se o něm neví nic. Jinak je to anonymní osoba, ale určitě existoval. Takže dělnický dům, který plnil v těch 30. letech vlastně všechny parametry jednak moderního cvičiště, je tady ta velká zahrada, kde se původně cvičilo, je tady velký sál, který byl využíván více účelově, jednak jako cvičiště, jako tělocvična, jeviště, nám vždycky říkal, jeviště na dělňáku by nám mohlo zahrnout nějaké brněnské divadlo, protože prostě je velmi hluboké, je prostorné, má parametry. Vždycky říkali, tady krásná, nebo že v dělňáku je krásná akustika, myslím, že ta akustika trochu vzala za své tím, jak snížili ten strop, že dneska už to takové dneska bez mikrofonu, ten plný sál neukřičím. A dřív bez techniky tady hrály opery, operety, činohry, i ty nejtěžší, Emila Blotka v studni a prostě takové, jako taková velká operní díla tady zněla Líšenským dělňákem. No, divadlo v Líšni si taky zaslouží samostatnou rozprávku, i to je velké téma. Já bych na samotný závěr připomněl osobnosti Líšně. No, 15 lidí, kteří během těch 50 let, někdy kolem přelomu 19. a 20. století, ty spolky zakládali a když jsem kdysi nějakou tu přípravu dělal na tu první přednášku, tak jsem si říkal, Manko, to byly pořád i stejné. To jsou pořád ta stejná jména, která se opakují. Ti lidi byli neúnavní. Oni založili jeden spolek a sotva ho uvedli v život a nějak zaštítili a zajistili, i třeba teda finančně nebo majetkově, tak už zakládali další spolek. Prostě pořád vymýšleli něco. Tak jsem si dal tu práci a spočítal jsem si to. Tak od roku 1851 do roku 1938, tedy předvečer druhé světové války, v Líšni existovalo prokazatelně, teda doložitelný dneska více než 60 spolků. Tady v té jedné Líšničce, malé, víc než 60 spolků s veřejnou účinností, to je důležité. Samozřejmě určitě to číslo bylo větší, protože rozhodně se nám nezachovaly zprávy o všech těch existujících spolcích. Rozhodně dám ruku do ohně za to, že jich bylo víc, ale o všech prostě dneska nevíme, protože ty spolkové materiály vzali za své, protože ta doba tomu nepřála, že vlastně ten spolkový život byl zpřetrhán definitivně potom po druhé světové válce a dneska se dost teda smutně křísí k nějakému životu. Ta jména, která se opakují. Zámecký kaplan Pavel Pavelka, mluvili jsme o něm dneska několikrát. Líšenský farář Metod Hošek. Doktor Josef Holc, to je významná osoba nejenom pro lékařství tady v Líšni a prevenci, jaksi medicínskou teda, ale vůbec pro
spolkový život, on se zasloužil o obec Sokolskou a o mnoho dalších spolků, a to si třeba připomeneme, jak bude tedy chtít někdy příště. Takže doktor Josef Holz, starosta Josef Nečas, původně teda poplatník, jednatel, to je spořitelný, později starosta Josef Nečas, Karel Juda a Josef Juda, nadučitel Josef Juda, pozdější starosta Josef Mazel, Jindřich Šťastný, Emil Walter, doktor František Elkl, jeho mladší bratr Eduard Elkl, starosta Tomáš Šikral, Augustin Holínka, správce velkostatku, Karel Vaniček. To jsou nejčastější jména, která se opakují v různých spolcích. A jestli teda z toho lze, nebo v tom lze spatřit nějaké poučení, tak rozhodně jednoznačně v tom, že lidé, které bychom třeba dneska označili za, já nevím, inteligenci, chcete-li, nebo prostě to je jedno nakonec, jak je označit. Takže byli nesmírně aktivní a uvědomovali se, že právě oni mají tu možnost měnit život svých spoluobčanů, kteří neměli třeba takové existenční štěstí k lepšímu. Že jim na tom záleželo, že to nedělali jenom sami pro sebe, aby sami se měli, dejme tomu, lépe, ale že skutečně mysleli na ty lidi, kteří žili kolem nich. Z toho pro mě to je velké poučení. Mnozí z nich to dělají naprosto nezištně, tu spolkovou činnost, protože dát si nějakou odměnu, to bylo téměř nemyslitelné, zejména v dobách, kdy ten spolek třeba bojoval o přežití, či skutečně to osobní nasazení bylo nezměrné. Z akcí, které přesáhly hranice Líšně, nebo které se vepsaly do dějin města Brna a Moravy, tak bych připomněl dvě. Rozhodně, obě dvě se uskutečnily předvečer druhé světové války. V létě roku 1938 byla tady v Líšni uspořádána živnostenská výstava, což možná ještě nějací pamětníci nebo třeba z vyprávění si to pamatujete, živnostenská výstava, která nebyla jenom výstavou živností a výdobytků hospodářství a rolníků, ale byla také, bych řekl, oslavou ducha té obce, a na živnostenské výstavě třeba byla po několikáté už vzkříšena ta myšlenka, že Líšeň by si zasloužila vlastní muzeum mýti. Je teda Líšňáci, že tady prostě jednak je tady spousta archeologických záležitostí, které by si zasloužily, aby byly vystaveny, ale i ten běžný všední život, že by si zasloužil tedy muzeální expozici. Tak jako vždycky v Líšni tato myšlenka zapadla, jednoznačně zapadla, prostě nebyla realizována, ale oni tenkrát udělali takový pokus, bych řekl velmi pěkný, z toho pokusu se zachovaly 4 fotografie, možná je jich víc mezi námi ještě, ale já jsem viděl 4 fotky. Jsou to fotky z takzvané líšenské sekynice, oni v rámci té živnostenské výstavy inscenovali, no prostě udělali takovou malou muzeální expozici běžného bydlení v Líšni, jak se bydlelo, jak vypadala kuchyň v Líšni, jak vypadala kuchyň snad chudých lidí, kuchyň movitějších lidí, jak vypadala taková ta parádní světnica, kam se moc nechodilo, která byla jenom na ukazování třeba. Byly tam figuríny oblečené do místní kroju, prostě takový, já bych řekl, docela zajímavý počin, takový pokus o to, aby ta myšlenka na zřízení muzea v Líšni se jaksi teda vštípila budoucím generacím, tak přišla válka a s tím to všechno zaniklo. A čas od času se vyskytnou lidi, kteří říkali, že by si zasloužila muzeum, a tak čas od času ta myšlenka se objeví a zase zapadne, ale třeba k tomu jednou dojde prostě ukašlovacím spolkem, a tomu věřím. Pořád ještě je co vystavovat určitě. Tak to byla jedna výstava, vystavoval se ale taky dobytek, ušlechtilý dobytek, prostě pěkné kusy dobytka, plodiny, stroje zemědělské, selská jizba a kroje, a u příležitosti tady té živnostenské výstavy byl vydán almanach, který vyšel téhož roku 1938, který možná mnozí máte doma, je to takový krásný tisk, který vyšel v rámci edice Propagace Moravy a do kterého přispěli právě většinou tady ti muži, o nichž byla před chvilkou řeč, kteří se podíleli na tom spolkovém životě, a jsou tam krásné kapitoly o líšeňské kultuře, o líšeňském nářečí, o dějinách Líšně, o zdravotních poměrech Líšně, a právě jsou tam kapitoly o těch spolcích. Takové dneska bychom, já třeba bych řekl, informačně neúplně uspořádané, ale já úplně vidím ty autory, jak to píši s tím nadšením, víte, s tím eifrem.
my vydáme knihu o líšni, vydáme almanach a teď tam bude, teď tamhle ta kapitola o té Raiffeisence, tak já to musím napsat. Tak jo, slohově je to takové poskákané, jsou tam informace nejrůznějšího typu, ale je to velmi záslužné dílo. No a druhá akce, která se uskutečnila a překročila hranice i města Brna, to byla ta velká národopisná slavnost v roce 1939, uskutečnila se 20. srpna 1939, takže pouhých 10 dnů před začátkem druhé světové války, což jako v mých očích je dodnes naprosto nepochopitelné. Nerozumím tomu, jak to dokázali, nicméně existuje z toho ten němý film, pokud jste ho viděli nebo ho znáte, Raymond Langer a pan Krkoška natočili takový, něco hodinu to myslím, trvá takový černobílý samozřejmě snímek, ke kterému je snad prý zvukový záznam v archivu Českého rozhlasu, tak třeba se ho někdy dočkáme toho zvukového záznamu, ale to nakonec není úplně důležité, ale v Líšni šel velký krojovaný průvod a říká se, že téměř celá Líšeň šla v tom průvodu v nějakých krojích, nejenom v těch krojích lidových, ale v krojích orelských, sokolských, sestry Červeného kříže šly v tom průvodu prostě nejrůznější. To, co všechno se dá označit za kroj, nejenom lidový, tak ti všichni v tom průvodu šli. A pět hudeb dechových, které tehdy v Líšni existovaly, a toto všechno procházelo Líšni. Byl to krásný den, jak je z toho snímku vidět, a do Líšně se tehdy sjelo, píše se, rozhodně více než 10 000 diváků přihlížejících. Takže to byla skutečně slavnost taková vlastenecká. Všude vlády vlajky. Mě se kdysi kdo si ptal, ve které vesnici to točili. Já jsem říkal, no to není jako vesnice, to je v Líšni. On říkal, to přece není Líšeň. No protože tam, kde je dneska fotbalové hřiště za základní školou Holcova, tak na tom hřišti, které tam bylo už tehda, tak byly postaveny kulisy a oni ty kulisy vlastně imitují takovou výsku, jenomže jsou to kulisy a tam se odehrávaly čtyři velké divadelní scény, které nacvičil s těmi líšeňskými spoluobčany sběratel František Svoboda. Bylo to rozděleno, pravda, trochu spolkově a hodně politicky, protože ty čtyři divadelní výstupy nacvičil s představiteli různých politických stran. Proč? To je komplikovaná otázka, to si necháme třeba taky na jindy. Ale každopádně k těm výstupům patřila selská svatba, takže jeden ten divadelní scénický výstup, to byly ukázky selské svatby a tam třeba účinkovala paní učitelka Hanečková jako první družička v té selské svatbě a dodnes si to říkání pamatuje a paní Hlásenská z Budína si pamatuje říkání své maminky, která byla jednou z těch svadebních matek při tom scénickém výstupu a před několika lety mě říkala, kluku, víš to, znáš to, já jsem říkal, já to znám, ale hezky mě to zopakujte, tak jsem si to napsal, protože to moc pěkně uměla a to říkala naše maminka při té velké slavnosti. Tak to jako hezké vzpomínky těch lidí. Prostě jednak o tom psal i brněnský tisk tady o té slavnosti a jednak myslím, že nesmazatelné vzpomínky měli ti účastníci té slavnosti, ale i ty jejich děti, ti potomci dodnes to tradují. Myslím, že to bylo něco velkolepého. Tak selská svatba, potom dožínky, hody a zrušení roboty. Takový jako historický, myslím, že nejkratší výstup, teda i to zrušení roboty nakonec bylo důležité. Bylo důležité jak ve smyslu teda historickém. Čili a všechno to potom bylo zakončeno velkou veselicí, velkou tancovačkou a myslím, že od té doby Líšeň nebyla nikdy tak vyzdobená, kdo ten film znáte, tak skutečně to bylo taková manifestace zdravého patriotismu, zdravého vlastenectví v době už protektorátu Čechy a Morava, že a 10 dnů před druhou světovou válkou, tak to byl takový velký zázrak, takový záchvěv toho, že ta spolková činnost, která se prolínala s tou činností těch politických stran, a to je mimochodem taky důležitá kapitola, spíš ale taková sociologická, protože mnohé ty spolky byly pochopitelně napojeny na různé politické strany, na různá politická uskupení a mnohým těm spolkům to bylo čas od času zazlíváno, mnohým to bylo vyčítáno, ale ty spolky si žili svým přirozeným životem, vznikaly, existovaly, sílily, rostly, ale taky upadaly a zanikaly. A myslím, že tady v tomto moc nemáme právo kohokoliv hodnotit. A myslím, že to je součást takového toho
života běhu, ať je to ten náš fyzický život, který prožíváme, tak taky čas od času to moc neřešíme, ty svoje osudy, aspoň v přítomnosti. Hodně se ohlížíme do minulosti, přemýšlíme o budoucnosti, ale tou přítomností se zabýváme, bych řekl, nejméně, což je ale ta největší škoda, že? Protože na minulosti nezměníme nic, na budoucnosti při vší úctě můžeme si plánovat, co chceme, ale ani vlas na hlavě nám nespadne. Nicméně tu přítomnost můžeme ovlivnit. Tak v tomto k těm spolkům se snažím být velkorysý i ve chvíli, kdy tím mnozí vyčítají různé. Mějte se moc pěkně.